Tak, dobrý den. Tady s Hohotem ukážeme vám takových pár triků. Jestli se vidíte pusa málo, tak promiňte, protože máme trošku pomalejší počítač. Jo, ukážeme vám pár triků tady s lankem. Tak. Jo, je to od Jojo Factory. Jak to vidíte, počkejte, ale mám moc velkou Jojo Factory. Tady je můj kámoš Romin. Víš? Jo. No a hlavně tady tyto triky jsou pro Guga, že jo? No, je to pro Guga, tady tyto triky a tak vám to ukážeme. A vlastně pojďte na to. Tak. Dívejte. Počkejte na to. Tak. Zase vám jako první ukážeme sleeper. Tak, normálně, aha. To byl sleeper, normální zase jako. Tak. Potom vám ukážeme vlajku. Toto je vlajka, vidíte mu? Tady, tak, no. A hlavně teď Gogovi ukážu můj nejoblíbenější. Teď Gogovi ukážu, jak se to jmenuje. Bikini? Jo, bikini. Hej, aha. Tady, jak vidíte, tady toto jsou bikiny, vidíte? Já to nějak nasměruju. Tak? Vidíte bikiny? To jsou bikiny. A teď co bychom ještě ukázali? Jo, Rock the Baby. Rock the Baby ukážeme. Tak? Tady, toto je Rock the Baby. Hop. Tak, jako na závěr bych vám chtěl ukázat takový trik, který je dost nebezpečný. A relativně se, že jsem rozběhl, jak třeba, já nevím, počítač, na který to nahráváme. No, asi takhle udělám, hop. A je to. No, a půjdeme radši to dělat. Jo, a ještě vám ukážeme, jak to vypadá zevnitřka. Zevnitř. Tak? To vlastně vám ukážeme. Ne. Hej. Tak. To je ono. Na co to? Potom je tady na tom, co jak se to točí. Tady. No. To je všechno. Vlastně to by asi všechno, no. No. Tak. Jo. Moje asi všechno, že jo? Tak, čau.